Vem si klobásy, já mám taky, já jsem se spodal, že holka, já jsem si vzal to z mražáku, co myslíš? No a měli tam spousty, celou hromadu. Výborně. No, možná by to chtělo prohrábnout už. Tady se rozpadne. Počkej, hele, tohle začnu dávat ven už. Takže má grilovačka, stán, bunkra s výhlídkou na vrchu. Tak. Zde je možnost přespání uprostřed širého nebe. Tamto vzadu to je protiletovka, dvouhlavňák. Na vrchu menší radar, kdyby náhodou nějací přišli. Buňka, skvělování.